Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou moje jméno je Denis Lejška, Edwin. Českomluvní o vzdělávání. Kampaň, která vlastně vznikla letos v lednu, odstartovala, je půlroční kampaň. A proč jsme vlastně tu kampaň udělali? Heslem, respektive sloganem Edwinu, je vzdělávání i naše věc. A my se snažíme vlastně vtáhnout do toho vzdělávání co nejvíce aktérů. A proto nám přišlo dobré vyzkoušet, jak bude kampaň, která se zaměřuje na to vlastně informovat o dění ve vzdělávání a zatáhnout to více lidí, jak bude fungovat. Rozhodli jsme se to dělat různými způsoby, takovou triádu, kterou bych tady představil, tak je vlastně web českomluví.cz, na kterém vlastně realizujeme v průběhu té kampaně různé diskuze, které jsou otevírány na témata, jež se hodně dotýkají vlastně toho systému jako takového. Ale nejen to, snažím se tam i nabídnout třeba věci, které nejsou třeba určené právě víc odborníkům, ale velice úspěšná byla záležitost, kde měli lidé dávat dohromady, co například na konci 9. třídy mají žáci umět, což se vlastně setkalo s největším ohlasem. Pro představu návštěvnost webu vlastně během těch několika měsíců byla zhruba taková to kolem 30 tisíc unikátních návštěvníků. Druhou významnou záležitostí jsou akce, které jsme pořádali, a jednou takovou největší byly workshopy vize vzdělávání, kterým jsme projeli celou republiku, což bylo zajímavé v tom, že byli jsme velmi chváleni v útkách, že jsme to neudělali jenom v Praze, ale že jsme vlastně šli za těmi lidmi do regionu. Každopádně v těch vlastně workshopů se zúčastnilo 163 lidí. Na jednu stranu možná se říká, to je tak málo. Nás potěšilo to, že přece těchto lidé věnovali celý den k tomu, aby se vlastně bavili o tom, jaké vzdělávání v České republice chtějí mít a mohli vlastně k tomu nějak přispět. Třetí velmi důležitá záležitost byla spolupráce, nebo ta kampaň od začátku říkala, není to kampaň jedné organizace, je to kampaň pro všechny, kteří chtějí o vzdělávání něco, vlastně něco dělat a zapojit se. A zde je číslo, které si myslím, že je docela slušné, 60 organizací vlastně vyloženě něco pro to udělalo, že tu kampaň podpořilo, dalo si vlastně pro linky na své webové stránky, zorganizovalo nějaké akce, které byly součástí té kampaně. Kam jsme dospěli? Myslím si, že jsme vytvořili základ sítě, protože vy, kteří se myslím pohybujete, tak asi víte, že je to hodně rozstříštěné, že všechny možné iniciativy, které se dělají, nám přijde smysluplné ty věci dávat dohromady. A myslíme si, že je nutné dál to rozvíjet v podobě setkávání, spolupráce, sdílení věcí a tak dále. A budeme se o to snažit. Paralelně s národní úrovní chceme, a posvědčilo se to právě díky tu lokální úroveň, a v tuto chvíli připravujeme na návazující vlastně projekt, kterýmu říkáme města vzdělávání, kde se chceme soustředit na tvorbu strategií vzdělávání přímo v milých regionech na městech. A poslední věc, kterou bych vypíchl, tak chceme vlastně vytvořit nabídku, konkrétní nabídku pro jednotlivce, protože se vlastně potkáváme s tím, že lidé říkají, co já můžu udělat pro to, abych něco mohl ovlivnit. Ať jsem prostě rodič, ať jsem podnikatel, ať jsem zastupitel, co já můžu ovlivnit. Takže naším smyslem je vlastně překlopit kampaň v tom, že budeme nabízet konkrétní nabídky pro ty lidi, co oni mohou vlastně ve skutečnosti udělat. Co můžete udělat teďka vy? Ta kampaň ještě nekončí, bude do června, takže vy se určitě můžete ještě v tuto chvíli zapojit na webu, kde je ta hra v tuto chvíli pro vás připravená, taky o vizi vzdělávání, můžete hlasovat ještě, protože jsme ty věci, které lidé tam dávali, překlopili do takových 8 profilů, které můžou být pro lidi zajímavé. Rozhodně doporučuji, pokud chcete, tak buď se zúčastněte nebo připravte v rámci akce Zažít vzdělávání jinak 1. června asi něco, co by ostatním lidem předložit vzdělávání může probíhat jiným způsobem než frontální.
A poslední věc, 14.6. bude společná konference, jak českomu vzdělávání, tak ministerstva školství, který vlastně měli ve stejný čas veřejnou debatu ke strategii 2020. Takže společná konference ministerstva školství a naší iniciativy bude 14. k dispozici. To je to, co můžete udělat. V případě samozřejmě budeme rádi, když se zapojíte několik jinak ze soukromáky. Děkuji. My by zajímalo, jak se snažili jednak medializovat tady tyto slovo. Snažili, a jako samozřejmě jsme, my jako působíme v 3 roky vlastně na, a jako jedním z věcí je jako mediální práce. A v tuto chvíli je 35 mediálních vlastně jako výstupů od televize přes celostátní denníky až po odborný jakoby časopisy. 35 vlastně jako těch záseků, který máme dokumentovaný. Vy například organizujete taky kurzy na určité téma? Ne. My jsme v rámci kampaně organizovali workshopy, které vlastně se jmenovaly ze vzdělávání, kde jsme se vlastně s lidmi bavili o tom, jaké vzdělávání může být a co pro to je zapotřebí udělat. Tady toto vlastně budeme shrnovat, předávat ministerstvu školství a vlastně politikům nějakým jako úvahám, protože jednou z věcí, která kampaně vlastně jako říká, v tuhle chvíli se naše společnost neschoduje na tom, co je smyslem a cílem vzdělávání v dnešní době. A naší snahou je vlastně jako tady to si udělat jasno. To zaměřeno na vzdělávání dětí nebo vzdělávání musí? Více, protože pro lidi je nejbližší to, kde vlastně, když se řekne vzdělávání, je samozřejmě ta záležitost jakoby školní, tak to je hodně jakoby navázaný na to, že se bavíme o tom, jaká je škola, ale samozřejmě tam v tuhle chvíli dávám velký akcent na to, že tam to prostě nekončí v dnešní době a že to prostě má prodloužení i dál. Můžete se zeptat na nějakou budoucnost, jaká vám to vlastně žádný výsledky těch workshopů, co vlastně plánujeme třeba příští rok? Do jistý míry jsem tady vlastně už něco řekl. Za prvý je to vlastně to, že jdeme na tu lokální úroveň, kde vlastně budou teda vlastně jakoby projekt města vzdělávání, kde pro konkrétní města vlastně budeme vytvářet možnost si vytvářet svoje jakoby strategie vzdělávání. A za druhý chceme nabídnout opravdu tu možnost individualizovat to, že jak já se můžu jako jednotlivec podílet na nějaké změně, zapojit do nějakých sítí, podpora věcí, které tady jsou a tak dále. Já bych si chtěl představit, jak budou vypadat města vzdělávání, jak moc tam města mají vliv na přímo formální instituce. Oni ovlivní základní školy, nebo jsou zřizovatelem, ale nejsou zřizovatelem středních škol, to je kraj, a ani vysokých škol. Tak, jasně, jako my v tuhle chvíli vlastně jako naše soustředění je na menší města, kde vlastně jako jsou střední školy, vysoké školy tam tolik není a tam samozřejmě budeme zapojovat i částečně jakoby krajskou úroveň, ale jakoby úroveň je na tom, že máme pocit, že nejblíž těm lidem je opravdu to, co se děje na tom městě a nechceme vlastně na to, nechceme mluvit v tomto případě jenom o školách, ale vnímáme a vypadává to i vlastně z toho, z té kampaně, že máme v republice skvělý neformální vzdělávání, který neumíme využít pro formální vzdělávání a chceme vlastně najít ty propojky, které by vlastně využili ten potenciál. Jedna vaše aktivity reaguje MŠMT, vítá je, nebo to vnímá, že vlastně nějakým způsobem jakoby lezete do zemí? V tuhle chvíli jsme se stali, jako myslím, velmi respektovaným jakoby partnerem pro ně, ale je to, musím dodat, je to ovlivněný současnou garniturou, která prostě je. Konkrétníma lidma, který prostě jako slyší na jakoby věci, které se dějí v své společnosti. Kdyby to bylo před za minulé, tak to bude tady asi úplně. Já se chci dodat, já se trošku ztrácím ty šíři, kterou se tady jakoby navrhl. Rozumím tomu dobře, že chcete být jakýmsi koordinátorem aktivit, které se v rámci této oblasti jako budou dít. Já nevím, možná bych použil příklad, tady Praha má jakýsi webový portál Praha sportovní, na který každý, kdo dělá nějakou sportovní akci, tak se tam uvede, děláme tohleto tamhle a všichni ostatní mají možnost se rozhodnout, že tam budou nebo nebudou, podívej se. Směřuje to jakoby k takovéhle koordinační funkci, nebo tam
předpokládáte nějakou řídící složku organizování aktivit, které se pro budou zapojovat? Tak jako my v tuhle chvíli edujeme už jako v jakýsi roli toho, že poměrně hodně organizací nás oslovuje, že vlastně skrz nás je vlastně poměrně velké množství lidí, kteří se kolem toho točí, vlastně dozvídá o tom, co se děje ve vzdělávání. Tím pádem vlastně jako navazujeme tady na tu naši jakoby, roli, kterou tam máme a chceme vlastně to posunout v tom, že chceme tam jakoby, ty lidi nasměrovat ještě na konkrétnější věci a zároveň jako, udělat tu propojku s tím síťováním, protože tady těch opravdu EduForum je ukázkou úžasnou toho, jako kolik těch věcí tady jako existuje a který se tady vlastně jako pospojovávat a nějak synergizovat ten jejich efekt. A smyslem toho je vlastně jako nasměrovat ty lidi, jako jestliže já jsem tam odsud, hodně z nějakého jako místa, jak já můžu pomoct, když si prostě něco pro to vzdělávání udělat. Může to být prostě, že budu angažovanější rodič, bude to, že podpořím nějaký projekt, který je, nebo naopak vlastně něco já sám vytvořím, nebo já půjdu učit vlastně jako do školy jako odborník. Jako takovéhle možnosti je, ale ty lidi to nenapadá. Takže my jim vlastně chceme nabídnout nějakou paletu možností toho, jak oni můžou se do toho vzdělávání a do jeho posunu, jeho jako směr ke kvalitě zapojit. Poslední dotaz. Nechte rozmyslet na další asi networking a na zájemu díky.